zahoření suchého travního porostu v Hlučíně rovninách byly povolány 3 hasičské sbory. Na místě zasahují 3 požární jednotky, z toho jsou požární jednotky Bobrovníky a SDA Hlučín plus profesionální jednotka Hlučín. Příčinou požáru bylo dle šetření vyšetřovatele hasičského záchranného sboru v Opavě založení ohně v přírodě. Plošné vypalování trávy je tady v této oblasti zakázáno. Požár bude v dalším šetření a bude si to přebírat buď to policie nebo náš vyšetřovatel. Tento nešvar, který se objevuje především na jaře a provádějí jej starší spoluobčané, je vysloveně zakázán, neboť vypalování travních porostů je z důvodu jejich suchosti velmi nebezpečné a může způsobit velké škody na majetcích i životech. Celá plocha se musí nejenom kontrolovat, ale taky překopat, protože ohniska požáru můžou být vkořené k stromu a celá ta plocha se musí prolít vodou. Požár travního porostu v Hlučíně byl nakonec rychle uhašen. Z Hlučína Eva Ilková.